Takže jsme tady s Ríšou, tady koukáme na starýho Mercedesa, kámo. Tady u Ríši doma. Kámo, čím teda tu řadičku, co to je? A čím, kámo, prostě 200, kámo, 220 kiláků. Kámo, ty ukázala celý, kámo. Co tady je všechno? Kámo, a čím je třeba tohle, kámo, to nechápu, čemu je. Počkej. Jo, to bylo něco na nějaký ty věci. Kámo, A čemu je? a čím na ten, kámo, to rádio. Cože, klikovali, kámo, čím tady jsou na okýnka, ale tady mělo být na okýnka. Ne, to dřív nebylo tak, to se dřív povolovat takhle. Co je tohle? Takže, Ajďka. tohle, to jsou zrcátka. Je tohle. Tím se takhle, víš co, koukej. Jo. Chápeš, dobře, koukej, jo. Tak asi dal, tamhle to zrcátko chci třeba, tak asi tam dal, někdy si našel nějaký joystick nebo něco asi podobného. A začal to nastavovat. Kámo, čím ještě tady jsou klíčky, ale bez baterky. Jindro, No. Kolikátka to je? Z jakého roku? 2020. Je to 5 let. Au, kolem se to pět. Hej, to mám, tratě se kal. Ne! Ty jsi kokot. To je jedno. To není jedno, si to. Učivé detail. A co to bylo? Nevím. Ani. Hoďím, počkej, víš jo? To potom rozhledíš. Tak to je mega svek. To nám tady, kamo, to už tady máme třeba 4-5 let. A to by bylo pro naše video všechno, my se s Ríšou loučíme. A čus.